Zdravím vás u dalšího videa. Dneska se zahrajem logicky zase Subnautiku, tohle je šestý díl z naší série hraní Subnautiky. Okay. První, co by se mě docela hodilo, nějaká lékárnička. Takže plaveme nahoru. A... OK. Druhá, počkejte, já to dám, já to zkusím, tak jakože úplně na sebe, jestli se vejdou, takže tady bude třeba tam měď, tady může být třeba křemen, já tady budu mít dole jenom takový ty hlavnější věci, třeba titán, jídlo, tady rostliny, si můžu tady taky nechat, korály, si nechám tady, a tady dáme křemen, no, tady to máme krásně naplněný, tady to máme, tady lootkit, já právě že potřebuju. Já nevím, jak se to jmenuje, já to teďka půjdu zjistit. Dobře, takže potřebujeme tady tu 19, nahraný model, ano. Potřebujeme plavat tam. Tam někde poblíž by mohla být ta modification station. Pak bychom mohli najít, pak bychom si mohli teda upgradenout náš sea mod. OK, tak tady vyřešeme otvor. Jau, vole, spadne na mě. A tady je databox, snad to je ono. Zesílený potápický oblek, OK. Lavice, OK. Lavici berem. Ale analýza. OK, tady je databox, pojď. Protipožární systém Cyclopse. Za prvý vyskočím, jestli se to dá tady opravit. Dá. A titan, počítačový čip, měděnej drát. Já budu první potřebovat tady to. Tak, už je do 300 metrů. OK, tak tady to je trošičku větší. Tady jsou teda nějaký první části. Tady je Cyclops strojovna. Strojovnu. Co to je to? Okay. Otevřít databox. Tu strojovnu já ji nechci, volat. Jsem už i pron, to je úžasný, jako. Neříkám, že ne, ty vole, to je hodně dobrý, jestli teďka už budeme mít pron. Bude hodně dobrý. Víte co, já radši už plavu do prdele. Tak, tady plaveme, tak. A já se... Lalala. Já se vrátím, až budu mít... Já si to tady nebudu pamatovat. Až budeme mít vodu, jo? Tak, zatím čau. Sem proplaveme. OK, databox, to mě zajímá. Probíjecí pouta, to si stržte do prdele. OK, teď se dostaneme přes všechny tyhle tyty. Aha, super. Tady otevřu. Můžeme si ho taky pojmenovat, takže... Dáme si třeba... Můžeme se dneska... Vydat už do těch jeskyní, takže jdeme do jeskyní, no. Myslím, že tady je kde hnedka.
Tak na druhou stranu. Jo, tady je vchod do těch jeskyní. Tady je další část těch. Tady si vezmeme vodu, nebo baterku. Tak a... tamhle? Jo, a tady? Tady už je ta bejska. Není tady jeden? Je tady, vidíte? Svině takhle na vás vypluje. Jo, tady je tady to žahadlo, který pálí. Jen tak jako pro info. Jo, tady je to filtrační zařízení, který vám dělá vodu, ale docela žere. Takže na to už ta energie bude docela výhodná. Tady je další PDAčko. Dvoulůžko, okej, okay. Se mě bude líbit, to se mě... Štěubu. Tady je další PDAčko. Tady je Databox. Co bude v Databoxu? Nevím, co tam bylo. Nevím, co v něm bylo. No ale ne. Tady do toho, když se trefíte, tak čumte, kolik vám to ubere životu. Ale ne. Tak a plaveme do piče. Na tu degasy bychom už potřebovali prona. Což pron můžeme získat, když půjdeme do Aurory. A do Aurory musíme jít tak pětkrát, protože tam je hromadu itemů, který jsou prostě 2x2 nebo i víc. A mě na nich sere to, že prostě já je chci, že to je prostě věc, kterou si chci vystavit, nebo si chci prostě dát do bejsky. Aerogel. Aerogel nemáme ani vole vystudovaný. Aerogel. Yes, tady máme věci na stop. OK. Mě zajímá, jak ten Seamoth teďka myslím, že půjde 800 metrů, že to bylo 300, 500 a pak půjde 800 nebo 900 myslím, nebo já nevím, vím, že Pron jde nějakých 500, potom 800 a potom 1800 nebo tak nějak, nebo 1700. 900 metrů, ty vole! OK, no to je jedno. No takže příště se můžeme podívat rovnou tamhle, do těch 500 metrů. A zároveň můžeme tady prozkoumat i jako větší část celé hry, takže jo. Zatím se mějte a zatím čau.